Čtení ze skutků apoštolů. Petr promluvil k lidu. Bůh Abrahamův, Izákův a Jakubův, Bůh našich praotců, oslavil svého služebníka Ježíše, kterého vy jste sice vydali a kterého jste se zřekli před Pilátem, ačkoliv on rozhodl, že ho propustí. Vy však jste se zřekli svatého a spravedlivého a vyprosili jste si milost pro vraha. Původce života jste dali zabít, ale Bůh ho vzkřísil z mrtvých a my jsme toho svědky. Já ovšem vím, bratři, že jste to udělali z nevědomosti a stejně tak i vaši přední muži. Bůh to však dopustil, aby se tak splnilo, co předem oznámil ústy všech proroků, že jeho pomazaní musí trpět. Obraťte se tedy a dejte se na pokání, aby vaše hříchy byly zahlazeny. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z prvního listu svatého apoštola Jana. Moje milé děti, toto vám píšu, abyste nehřešili. Zhřeší-li však někdo, máme přímluvce u Otce, Ježíše Krista spravedlivého. On je smírnou obětí za naše hříchy, a nejen za naše, ale i za hříchy celého světa. Podle toho víme, že jsme ho poznali, když zachováváme jeho přikázání. Kdo tvrdí, znám ho, ale jeho přikázání nezachovává, je lhář a není v něm pravda. Kdo však jeho slovo zachovává, v tom je Boží láska opravdu přivedena k dokonalosti. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Lukáše. Dva učedníci vypravovali, co se jim přihodilo na cestě a jak Ježíše poznali při lámání chleba. Když o tom mluvili, stál on sám uprostřed nich a řekl jim, pokoj vám. Zděsili se a ve strachu se domnívali, že vidí ducha. Řekli jim, proč jste rozrušeni a proč vám v mysli vyvstávají pochybnosti? Podívejte se na mé ruce a na mé nohy, vždyť jsem to já sám. Dotkněte se mě a přesvědčte se. Duch přece nemá maso a kosti, jak to vidíte na mě. A po těch slovech jim ukázal ruce a nohy. Pro samou radost tomu však pořád ještě nemohli věřit, ve jen se divili. Proto se jich zeptal. Máte tady něco k jídlu? Podali mu kus pečené ryby. Vzal si a před nimi pojedl. Dále jim řekl. To je smysl mých slov, která jsem k vám mluvil, když jsem byl ještě s vámi. Že se musí naplnit všechno, co je o mně psáno v Mojžíšově zákoně, v prorocích i v žalmech. Tehdy jim otevřel mysl, aby rozuměli písmu. Řekl jim, pak je psáno. Kristus bude trpět a třetího dne vstane z mrtvých, a v jeho jménu bude hlásáno pokání, aby všem národům počínajícím od Jeruzaléma byly odpuštěny hříchy. Vy jste toho svědky. Slyšeli jsme slovo Boží. Takže dnešní evangelium, učedníci by už měli dostatek důvodu pro to, aby věřili ve vzkříšeného Krista.
ale pořád jim to dělá problém. Nemouští učeníci jim vypravují, co se jim stalo na cestě a jak Krista poznali při lámání chleba. Když tam přijdou mezi ostatní, tak jim řeknou, pán skutečně vstal a zjevil se Šimonovi. A od Emouských na cestě, jak to vykládali Kristu, už víme, že vzkříšený Kristus se ukázal i ženám, které byly u hrobu. Mají dostatek důkazů a když se Ježíš objeví uprostřed nich, tak stejně tam čteme, že se zděsili a domnívali se, že vidí ducha. Ježíš má co dělat, aby jim nějakým způsobem dokázal, že opravdu není duchem. Co to znamená? Proč se domnívali, že vidí ducha? Tak napadá mě, že duch je někdo, kdo je mimo tento svět. Kdo nemá s tímhle světem příliš mnoho co společného. Kdo je mezi nebem a zemí a jehož existence se odehrává mezi nebem a zemí. A jestli nám jdou i pro nás, nemůže být trošku pokušení, když věříme ve zmrtvých stalého Krista, takže se domníváme, že vidíme ducha. Že vidíme toho, kdo je mimo tento svět, kdo s tímhle světem nemá nic společného, koho si občas užijeme, když se odpoutáme od tohoto světa a když z tohoto světa odstoupíme, když z tohoto světa vyjdeme, tak se můžeme setkat s tímhle duchem zmrtvých stalého Krista. Ježíš jim tam dokazuje, že opravdu duch není, že má maso a kosti. Dokazuje jim to dvěma způsoby. Dokazuje jim to tím, že jim řekne, podívejte se na mé ruce, nohy, na kterých má rány. Ukazuje jim své rány. Říká jim, dotkněte se mě. Kdo ví, jestli to není něco podobného, jako jsme si uvědomovali minulou neděli. A apoštol Tomáš, kterému Ježíš říká, pojď a strč prst do ran v mých rukou a nohou a vlož svou dlaň do rány v mém boku. Dotkněte se mě, kdo ví, jestli to neznamená, dotkněte se mých ran. A za druhé, když mu ani tak nemohu uvěřit, tak jim dokazuje, že není duch tím, že před nimi po večeří kus pečené ryby. Takže první důkaz Ježíšu, že není duch, nechá je, aby se podívali, že má opravdu ráda. Ukáže jim ruce a nohy. A jestli tedy pro nás není pokušení to, že se víra ve vzkříšeného Krista, jak se realizuje mimo tenhle svět, někde, kde nejsou rány, že když jdeme do kostela nebo když odcházíme k modlitbě, takže máme pocit, že bychom na rány svého života a svého světa měli na chvíli zapomenout. Že si jdeme odpočinout do kostela či k modlitbě od svých rán. Že na chvíli zapomeneme, že máme doma nemocné děti, nebo že máme doma nesnesitelnou manželku, nebo že na chvíli zapomeneme na to, že nás vyrazili z práce, nebo že si na chvíli odpočineme od toho, že máme v práci nesnesitelného šéfa nebo něco podobného. A že jdeme do kostela, jak si odpoutat se od ran tohoto světa. Chvíli si užít to prostředí, kde tyhle rány nejsou. Kde na ně na chvíli můžeme zapomenout nebo rezignovat. Ježíš nám říká, dotkněte se mých ran, podívejte se na mé ruce a nohy. Já opravdu mám rány i jako vzkříšený. Že víra ve vzkříšeného je víra v toho, kterého můžeme najít právě uprostřed svých ran. Že nemáme z těch ran to odstoupit, vznést se nad ně, zapomenout na ně, ale naopak ho hledat uprostřed svých ran. Že vzkříšený Ježíš je z tohoto světa, není mimo tento svět. Že víra ve vzkříšení je právě to, co nám pomáhá interpretovat naše rány, podívat se na ně jiným způsobem. Věřit ve vzkříšeného a vidět jiným způsobem to, že mám doma nemocné děti, nebo že s mojí manželkou už to není k vydržení, nebo že mě vyrazili z práce, nebo to, že v práci mám toho nesnesitelného šéfa. Že vzkříšeného mám hledat právě uprostřed svých ran.
Věřit ve zmrtvých stalého znamená věřit, že tyhle rány nejsou absolutní. Věřit ve zmrtvých stání znamená věřit, že tyhle rány mi nemohou okrást o smysl mého života. Že tyhle rány nemohou nad mým životem zvítězit. Ale neznamená to utéct od těchto ran a věnovat se vzkříšenému Kristu. Hledat ho právě uprostřed nich. No a druhá věc, kterou Ježíš dokazuje, že opravdu není duchem, tak je, že je požádá, jestli náhodou nemají něco k jídlu a oni mu podají kus pečené ryby. Dojí po něj zbytky od večeře. To Ježíš udělá. Udělá tu nejvšednější věc, která je tam zrovna na rádě. Kdo ví, kdyby tam zrovna vařili guláš, tak možná začne krájet cibuli. Kdyby tam měli nedopité pivo, tak dopije to pivo. Kdyby tam zrovna uklízeli, tak se možná chopí hadru a začne vytírat podlahu. Vstoupí do toho nejvšednějšího, co je tam k vání. A jako kdyby nám tím bylo řečeno, že opravdu věřit ve zmrtvých stalech neznamená věřit do ducha někoho, kdo je mimo naše problémy a mimo tento svět, ale že zmrtvých stalého Krista máme hledat uprostřed své všednosti. Že opět jít do kostela a hledat zmrtvých stalého Krista neznamená to, co obvykle děláme, když jdeme do kostela, tak hezky se obléct a zapomenout na svou všednost. Ale že do kostela chodíme proto, abychom potom udělali kostel ze svého obýváku a ze své kuchyně. A neděli slavíme proto, abychom potom ze středy, čtvrtka a pondělka a taky pátku udělali neděli. Aby se všechno stalo toho službou. Aby to nebylo tak, že svět se dělí na to profání a na to posvátné. Ale jak říká Karel Satoria v té své knize rozhovorů a tam se snaží interpretovat svatého Benedikta, tak vkládá svatému Benediktovi do úst slova všechno je posvátné. Není to tak, že náš život se dělí na modlitbu a ten zbytek, ale kéž se všechno stane modlitbou. Není to tak, že náš život se dělí na bohoslužbu a ten zbytek, ale kéž se všechno stane bohoslužbou. Jsme tady na mši svaté, abychom potom šli domů a z dovařování nedělního oběda udělali bohoslužbu. Jsme tady na bohoslužbě proto, abychom pak šli domů a z toho, že pak půjdeme na kafe k sousedce, udělali bohoslužbu. Kéž by se celý náš život stal bohoslužbou, kéž bychom u vzkříšeného Krista nalézali v jedení pečené ryby a kéž bychom vzkříšeného Krista nalézali v krájení cibule, kéž bychom vzkříšeného Krista nalézali v tom, že přebalujeme své děti, a kéž bychom vzkříšeného Krista nalézali v tom, že jdeme odpoledne k sousedce na kafe a zákusek. A kéž bychom si každé své chvíle udělali setkání se zmrtvých starým. Vzkříšený Ježíš se velmi děsí toho, aby si nemysleli, že je duch. Hlavně, ať si nemyslí, že jsem duch, že nejsem z tohoto světa. Ukazuje jim rány, aby si uvědomili, že uprostřed těchto rán, uprostřed rán jejich životu je on přítomen. A jí před nimi pečenou rybu, aby si uvědomovali, že ve všech všednostech života je možné se setkat se zmrtvých starým. Není duch, je z tohoto světa.